zpátky u mého nového videa. Dneska se tady můj kámoš Douchal mi řekl, že tady Lolgis na něj udělal distrack a k tomu ještě nějaký jedno video, tak jdem si kouknout na ten distrack a něco k tomu dodám. Ej, Douchale. Ej, Douchale. Už jsem tady pár měsíců na téhle české scéně. Ten začátek doslova zkazil, vůbec se tam nic nerýmovalo. A je to prostě doslova hrozný. A není to vůbec do rytmu. Hele, jakože já nechci k tomu nic dodávat, ale on si může natáčet, co chce. Takže taky, ale distrack, jakože jen kvůli jednomu videu není moc chytrý a doslova. Já k tomu nemám jakože nic dodat. Je to asi jeden z nejhorších songů, co jsem kdy slyšel. A to už jsem jich pár jakože slyšel. Už udělal, myslím, jedno. Ale OK. A to se vůbec nerýmovalo. Já nevím, co k tomu mám jakože dodat, ale je to tak hrozný. Mám u tebe odběr? Jo, mám. Ne, nemám, tak to je dobrý. Ani ti ho dávat nebudu. Ty říkáš, že na tebe udělal hejtový video a ty jsi na něj doslova udělal distrack. Tak Vlaďák na kocoura, vole. Nebudu se o tom ani bavit, je to tak hrozný, vole. OK, jakože teď mu tady jakože děláš takovou mini podporu. Doslova to je tak strašný, já už to nemůžu ani dál poslouchat. Dneska si zareagujeme na nějakýho youtubera, kterýho jsem našel. To je to nejhorší video, co jsem kdy viděl. Hele, doslova tady prostě máš dva obličeje, mně je to jakože jedno, tady je tvůj kanál, jeho, ale doslova mě je to jedno, ale proč? Už jsem na to natočil druhé video. Podle tebe jo, ale podle mě ne, protože já jsem teprve moje první video Roblox, takže snad doufám, že budeš chápat, že prostě to není úplně dobrá kvalita. Jo, můžete dát like a odběr, tohle má. Doslova máš 1000 odběratelů a předtím jsi vydal několik jiných videí. Tak jakože buď rád, že máš něco vůbec. První video. Ne, mě dejte like a odběr plus. Ne. Ne, lolky se nedávejte like a odběr, je to fakt tůlpas. Mě dejte like a odběr plus. Chci mít 1000 odběratelů co nejdřív. Co? Tak to je hodně nudný zatím. Jo lidi, tady vidíte, že nemáš soukromý ani server. Bro, tam ten týpek si toho všiml dřív, no přece je horší. Reakce od něj je horší. Ale aspoň ty si něco udělal. Ale jenom Douchale, jakože jsi borec a jakože ty jsi na ně udělal jedno video, na tebe udělal 2 videa, takže jakože nebudu nic říkat, ale potřeboval jsem na to zareagovat. To ukázalo, že fakt reálně jsem nehrál na soukromém serveru. On to měl za tracky, si se hrozně bál ten strap.
To není možný. Tak, poprvé jakoby po druhý. No. To je krásný výhled. Vidím, Brookhaven. Ach, jak já miluju Brookhaven. Mě baví, jak používá sakra ten překladový hlas. Že ho to baví. No, mě už to nebaví, lol. Wow. Jakože k tomu dodám jenom reakce na reakci na reakci. Geniální. Ale jestli to baví, tak to je good. Na rozdíl od toho týpka, od toho moukole. To tam random jede. No nic, jdu udělat backflip. Co je? Ono zrovna prší. Nic není. BTB musím říct, teďka mimo tu reakci. Musím vám říct, že tady někde v rohu prostě vidíte moji profilovku, to má být moje webka, jo. BTB. To má být moje webka. Ani to neumí pořádně editnout. Tady dal jsem nějaký tipcast. Jsem tohle omylem. Tohle taky. Šťastnou mám to státní dobu. Nevadí. Umím to pořádně editnout. Pro. Cvičíme se a jdu udělat Doslova to je ta nejnudnější část. backflip. Jo. To bylo co? Náhodou se skiplo celý video, co z půlku toho, tak jakože nevím, co se stalo, ale OK. Ano, zase jsem to přeskočil, protože nechci mít 20-minutovou reakci. To auto taky dneska. Tady je. Čárda, pojď bojovat. OK, rád. 3, 2, 1. Teď. Jo, lidi mají dát odběr. Tady vidíte 20 lajků pro další díl. Dejte odběr. Ne, dejte mě like a odběr, ne jemu. Ani Douchalovi můžete, dejte mě like a Douchalovi. Splněnej 20 lajků mám, takže na to video takhle dobrý, natočím další díl z toho. Doufám, že se vám tohle video líbilo a čau. Takže počkej, video další díl. Ne, video ještě. Chci říct, tady ten youtuber Lolgis, tak mu nedávejte odběr, prostě nedávejte mu vůbec ten odběr. Je to prostě youtuber, co má 1000 odběratelů a doslova skoro neumí dělat ani náhledovky. Já jakože taky skoro nebudu se o tom bavit, ale prostě jeho videa. Mlátím škibidi toilet. Mlátil jsem někoho. Otevřel jsem si vlastní restauraci v Robloxu. Ach jo, tady to je prostě tragédie, takže lidi, tady to byl konec videa. Čau.